Zdravíčku dámy a pánové, chlapci a děvčata, Jungle z vás vítá na svém online hackovacím semináři, dámy a pánové. Dneska vás konkrétně naučím, jak hacknout Roblox účet, nebo jak ho ukrást, dámy a pánové. Ano, všiml jsem si u mnoho zahraničních youtuberů, že to teďka frčí, ukazují návody, jak probourat heslo, jak se dostat do cizích účtů, a proto jsem si řekl, OK, dneska vás to naučím, protože s hackováním už mám nějaké zkušenosti, takže nebudeme to zdržovat a jdeme hnedka na to. OK, první věc, než začneš, tak klikni na like tohoto videa, hlavně odběr a zvoneček. To je první věc, kterou musíš udělat samozřejmě na tomto online semináři, protože jinak nepostoupíš do dalšího kola. OK, takže teďka klikni semka na to a mrkni se, vlastně tady neklikej, ale prostě tady se připoj do mý grupy, tady mám svůj merch, OK, trošku reklamka, už to tady nabíhá, takže tady, když tak, jo, Jungle Group, je to tak, a my se teda vydáme do samotného hackování. OK, rozjel jsem tady Kubíkův účet, Kubík se mnou častokrát natáčí, tak jsem si řekl, že mu zkusím hacknout účet, je to tak. První věc, dámy a pánové, co musíte udělat, tak najed semka, Jamie, přibliž mi to, a tady si to samozřejmě kopírujte CTRL-C a jediné, co teďka musíš udělat, je si zapamatovat toto, což bude extrémně těžké, protože Ježíš Maria, nevím, jestli to zapamatuju, radši si to napíšu. Kuba 7285CZ. OK, tak teďka další věc, co musíš udělat, je odhlásit se. OK, seš odhlášený a jenom se znova připojíš, ale nebudeš tu mít Jungle's Game, ale napíšeš tady to, co on má, jo, Kuba 7285, a tady napiš jakýkoliv heslo, ale musí být číselný, a teďka sleduj, co se stane. Klikám. Dámy a pánové, to jste si opravdu mysleli, že vás naučím hackovat? Ne, dámy a pánové, tenhle seminář, tohleto videjko vás má naučit proti těmto hackerům se bránit, dámy a pánové. Je to tak, takže otáčíme celý videjko a já vás teďka naučím, jak to celé pozměnit. OK, důležitá věc, musím se opět připojit na sebe. Tak jo, jsem opět u sebe na účtě a teďka důležitý, kam musíš jet, je přesně tady, jak máš to ozubený kolečko nastavení. A tady si dáš, jo, tady, důležitá věc. Jo, určitě si teď říkáš, jo, konečně vím, kdy se Jungles narodil. Ne, opravdu ne. Schválně jsem vám tady nastřílel věcičky, jakože jsem žena 22, takže OK, zas nic nevíte. Ale tady je důležité si ověřit e-mail, jo, takže ověřte Jungles, jo, tady, OK, mám e-mail. A tady, když klikneš na security, tak tady si to zapni. A máš dvoufázové ověření. To je za mě super věc. Teďka už ti to skoro nikdo nemůže hacknout, protože když se budeš odhlašovat a přihlašovat, tak ještě na mail ti přijde takový ověřovací kód. Hnedka ti to okamžitě ukážu. Takže když já se takhle odhlásím a teďka znova se budu přihlašovat, jo, kliknu, tak to po mně ještě chce tohle. Takže já musím jít na mail. A tady máš to, tady máš vždycky ten kódík, jo, takže já dvoufázové ověřování samozřejmě používám, protože to je super věc. Dámy a pánové, jsou tady samozřejmě ještě další věci, jako velké písmeno, samozřejmě nějaké číslovky a speciální znaky, jako nějaký paragrafy, zavináče a tak dále, to samozřejmě do hesla taky patří, takže doufám, že se vám to líbilo a určitě si to zandejte. Doufám, že nejste teďka jakoby podvedeni, protože určitě jste z tohohle videjka chtěli vytěžit více, krást účty, ale takhle to nebude. Tak to prostě nebude, takže se zatím mějte a zdarit!